Dobrý den, takže vítejte na školním výletě 8. A s paní učitelkou Kejzarovou jsme v Mělníku, kde se stékají Labe a Vltava. Bydlíme v těchto komunistických plechovkách. Ty komunistické plechovky tak strašně smrdějí, že jsme rychle museli vyběhnout ven. Smrdí to samozřejmě ke dlubnu. Takže dál předávám slovo André. Jak tady vařej? Vařej tady celkem dobře. První den jsme měli k večeři sýr. Samozřejmě se máchal nějakým žlutým zvýrazněvačem. No a včera jsme měli nějaké maso, nějaké kumpal. No, také byl ve zvýrazněvači. Po nás se jde debata a prý nemají ani polofenzy. A proto jsme tady chtěli udělat překvapení. Ano, jo. Ano. Smrdí to tady ještě víc. Jo. Ale oni hlavně, my jsme měli aspoň polofenzy. Oni nemají ani polofenzy a paní učitelka Kizarová říkala, že si budou vařit. To by mě celkem zajímalo, kde. Asi v té popelnici. A teď si budeme vyprávět o našem prvním dni. Naš první den. Přijeli jsme. Ano. Museli jsme přestěhovat asi tak všechny postele, aby jsme se všechny tři vešli na jeden pokoj. Ano. Tak to udělal ještě jeden pokoj. Dva. A všude byl zmatek. Druhý pokoj si vzal jenom jednu postel, protože na ty jedný, co tam zbyla, spala Keza. Jo, že tam zbyla sama. Tak, tak se s vámi loučíme a čau. Uvidíte.